Zdarec borci a vítejte u další videa ze hry FIFA 12. Dneska si zrekapitulujeme můj ročník. Podíváme se na to, v jakém stádiu se nachází můj klub na úplném konci hry. Co mám v klubu, co jsem všechno získal, jak jsem to získal a tak dále. Takže pokud by se vám dnešní video líbilo, budu moc rád za like. Pojďme tady překonat hranici 1500 lajků. Budu moc rád i za odběr, pokud nemáte, protože se blížíme k hranici 30 000 odběratelů. No a můžete sledovat i můj Instagram a Twitch, který máte v popisku. Každopádně, my už jdeme na to. Momentálně mám 193 000 coinů, ale ty coiny bych nebral úplně jako relevantní, protože spoustu coinů jsem promrhal na drafty, zhruba 100 jsem jich stavil teďka v poslední době za coiny, takže těch coinů jakoby bych si úplně až zas tak nevšímal, spoustu hráčů jsem aj prodal kvůli tomu, abych na ty drafty měl, ale mě jde hlavně o to, jaký jsem dokázal postavit tým, co jsem jak získal, připomenout si trošku letošní ročník. Vidíte, že mám ve storu 21 peků, vy to nevidíte, teda až teď to vidíte, ale to nejsou žádný závažný peky, to jsou všechno jenom z draftu, nějaký loan peky, nějaký tady FIFA 19 Ultimate Team, to mě vůbec nezajímá, takže na to se dívat nebudeme. Stejně tak se nebudeme ani dívat na to, jaký mám reálně, jak tady mám 2600 hráčů v klubu, vidíte, ale spousta z nich jsou prostě jakoby nedůležitý hráči a i nějaký jsou tam jakoby, nebo takhle, podíváme se určitě i na ty, co nejsou v mém týmu, ale nebude toto hlavní. Hlavní je můj tým, který na konci ročníku FIFA 19 vypadá přesně takhle. Upřímně jsem na to celkem hrdej, co jsem dokázal vybudovat letos, protože v bráně 94 Ederson, jo, jsou tady, je to prostě jeden z nejlepších týmů, který uvidíte. Není tady moc co zlepšovat, všude prostě 90 plus hráči, takže upřímně řečeno si nemyslím, že tady je moc prostor ke zlepšení. Jasně, mohl jsem mít Prime Icon Moments Chulita, Prime Icon Moments Věru a Prime Icon Moments R9, ale ty karty jsou tak strašně drahé, že to nemá skoro nikdo. No a kromě toho mám v podstatě nejlepší tým, co jde mít. Respektive určitě jsem taky mohl mít Alissona v bráně, což někdo určitě napíše do komentářů, proč nedáš do brány Alissona. Mě vždycky chytal dobře Ederson, takže kvůli tomu jsem ho tam vždycky měl a Alissona jsem tam nikdy neměl, ale myslím si, že ho možná mám v klubu, tak nemám a dal jsem ho do nějaký challenge, ale měl jsem ho a i kdybych ho chtěl, tak se ho vždycky můžu koupit. No a co se týče nějakého, ještě bychom se mohli přidat nějakého posledního hráče, aby jsme tady dokončili, tak hráče na hostování sem fakt dávat nebudu, to jako ne, to jsou nějaký trash picky, tady to nikoho nezajímá. Ale můžeme sem dát třeba, myslím, že tam mám nějakou ikonu, dokonce snad Raula 88, kterou jsem nikdy nevyužil, tak to bychom se mohli dát možná, aby jsme ten tým tak nějak dokončili, aby to tady nějak vypadalo ten konec. A nebo sem dáme Iniestu, Raula tady máme sice taky, ale dáme sem Iniestu, to je v podstatě taky ikona a to, jako je to pro mě cennější hráč než 88 Raul. No, tenhle tým jako musím říct, že jsem za něj fakt rád, když si to projedeme, tak 94 Ederson odchytal skoro 400 zápasů, toho jsem měl hodně dlouho a musím říct, že jsem si s ním dost dobrý brankář prostě, fakt ten mi vyhovoval, chytal spolehlivě, takže toho jsem měl rád, hlavně ty jeho výkopy, to byla úplná paráda, prostě Kicking 95, je to fakt poznat na Edersonovi a za toho jsem byl rád. Dumfries 90, 300 zápasů cca, solidní pravý back, zhruba stejný jako Da Costa, kterýho jsem měl předtím, Team of the Season, ten by sice měl o dva ratingy víc, ale Dumfries mě hrál dost podobně a více mi hodí do týmu, takže proto jsem tady měl Dumfriese. Dost jste mi psali o to, abych to změnil, abych tam hodil třeba Trenta, Alexandra Arnolda, ale Dumfries mi vždycky stačil a proto jsem ho tam nechal a necítil jsem potřebu to nějak měnit. Jdeme na centerbacky, začnu s tím, kterýho jsem měl rozhodně kratší dobu a tím je Virgil van Dijk, jenom 50 zápasů odehrál u mě v klubu, já osobně jsem s ním skoro nehrál, takže nevím, jak ho mám zhodnotit, určitě můžu zhodnotit jeho Team of the Year kartu, která byla dost solidní, ale nebyla nejlepší, prostě u mě Virgil van Dijk nehrál nikdy tak strašně dobře, jako hrál proti mě, vždycky jsem měl pocit, že proti mě hraje Virgil van Dijk mnohem líp než u mě. Já nevím, čím to bylo, ale co jsem se tak bavil s lidmi, tak určitě jsem nebyl sám, takže tohle je dost divný. Občas ten Virgil prostě, přijde mi, že hrál u každého jinak, ale rozhodně můžu říct, že by to byla špatná karta. Ani ta jeho Toty, ani ta jeho Tots, prostě obě dvě to byly hodně, ale hodně solidní karty, takže 96 rated Virgil van Dijk, za toho jsem mega rád. 92 Blank, to je absolutní ikona v mém klubu, protože má odehráno 752 zápasů, málo hráčů má víc než on. 25 gólů, střel 8 asistencí, taky slušný čísla, 26 žlutých karet a 4 červený. Jako musím říct, že Blanka toho jsem postavil v podstatě hned jak vyšel a nikdy jsem toho nelitoval, protože ta jeho karta prostě hrála dobře. Je to dobrý centerback a jsem rád, že jsem ho měl v týmu. 93 TS, můj první slušný červený pick, který jsem kdy dostal
a za to jsem taky celkem rád. 200 zápasů skoro mě odkopal, plus nějakých 100, 150 na té jeho normální kartě, respektive nemyslím normální kartu jako jeho normální za to, ale Team of the Season, kterou jsem si koupil. Já jsem měl dost dlouho tu jeho normální Team of the Season a pak mi padla tady ta jeho červená verze Team of the Season, takže jsem tu normální prodal a začal jsem hrát tady s tou. No a TS byl asi nejlepší levý back, kterýho jsem kdy měl v tomhletom ve FIFA 19, takže na to si prostě nemůžu stěžovat. Přecházíme na zálohu, jinak pro vás, co byste se ptali, já jsem tenhle ten tým hrál vždycky ve formaci 4-2-3-1, Ronaldo na hrotu, Ronaldo, Cristiano Ronaldo vlevo, R9 na hrotu, Krajf na kamku, Mbappé vpravo, Chulit, Viera, CDMK a obrana stejná, takže takhle jsem to hrával. No a co se týče Ruda Chulita, tak ten ode mě odkopal 300 zápasů, 99 gólů střel, 79 asistencí, 9 žlutých a 1 červená. Hodně slušný hráč, už jsem ho měl loni tu jeho prime kartu a letos jsem se k ní dostal znova, za což jsem rád, protože s Chulitem si vždycky zahraju rád. Jeho střely jsou prostě krásný, strašně silný hráč, 5 hvězd na weak foot, je to paráda. Prostě Ruud Chulit, když si s ním můžete zahrát aspoň na třeba prostě 50 zápasů za ten ročník, tak se to fakt vyplatí, protože toho prostě vidíte na tom hřišti a užijete si s ním ten zápas. Ať už hraje na CDMku, na kamku, na centerbackovi, je to celkem jedno, Chulit to odkope v podstatě všude, i na hrotu by to určitě zvládnul. Ale já jsem hrával na kamku a pak na CDMku a musím říct, že mi tam dost vyhovoval na obou pozicích. Přesuneme se na druhý CDMko teda, kterým je Patrick Vieira, kterýho jsem já v podstatě moc nevyzkoušel letos, takže nevím, jak moc hrál, fakt jsem ho postavil a moc jsem s ním nehrál. Tady z těch 40 zápasů, který vidíte, tak většinu z nich odehrál Driske, takže tohle vůbec jakoby neberte v potaz. Tady tohleto číslo zrovna tady na tom hráči. Na většině z hráčů mám samozřejmě většinu zápasů odehraný já, ale tady zrovna na Vierovi je většina od Driskeho, který odehrával, myslím si s ním, že jednu víkendovku nebo něco takového, a zbytek jsou pak moje zápasy. Takže Patrick Vieira, toho nemůžu úplně zhodnotit, jsem mega rád, že jsem se k němu dostal, protože podle mě je to jedno z nejlepších CDMek ve hře, už jen kvůli statům a kvůli tomu, že má vlastní body type, neboli má vlastní animace pohybu, což je dost vidět. Takže jo, Patrick Vieira taky určitě solidní hráč a karta v mém týmu. No a jdeme na Kamka, respektive začneme zprava a tím pádem od Team of the Year Kyliana Mbappého, který jsem koupil za 3 miliony a zase jsem s ním odehrál 47 zápasů, takže většina z nich není odehraná mnou, ale Mbappého jsem si vyzkoušel dost na to, abych věděl, jestli je dobrý nebo ne. Říkal jsem o něm dlouho, že je to nejlepší karta ve hře, tam já bych ho určitě nezařadil, přišel mi, že jako patří mezi nejlepší karty ve hře, to určitě, ale třeba R9 mi přijde mnohem lepší než Kylian Mbappé Team of the Year, takže nevím, jestli jsem byl jenom já vadnej, nebo jestli to bylo prostě přeceňování Kyliana Mbappého, ale určitě mi nepřišel jako nejlepší karta ve hře, to teda určitě ne. Na druhou stranu taky mohlo být pozicí, kde jsem hrál, nebo formací, nebo instrukcema, nebo prostě mnou, takže těžko posoudit. Každopádně to byl skvělý hráč, no a teď se přesuneme na střední kamko, který u mě hrál Johan Cruyff Prime Icon Moments. Tuhle kartu jsem původně stavit nechtěl, nejdřív jsem chtěl postavit Ronaldinho, ale nakonec jsem postavil Cruyffa a musím říct, že jsem za to mega rád, protože prostě Cruyff 99 dribbling, 5 věc na výkup, 5 věc na skilly, je to absolutní legenda. Tenhle ten hráč je prostě top a jsem strašně rád za to, že jsem si s ním mohl zahrát na 200 zápasů. Jako fakt prostě, co občas Cruyff předvedl, to bylo neskutečné a doufám, že se k jeho kartě někdy i vrátím třeba v budoucích FIFách, protože Johan Cruyff, to bylo prostě neuvěřitelný. Ten na tom kamku fakt zářil, jediná jeho nevýhoda byla vždycky stamina, protože byl vždycky kolem 70. už unavený, ale prostě i tak prostě dokázal rozhodovat zápasy, což je neuvěřitelný. Ten hráč byl prostě neskutečný, jeden ze dvou nejlepších asi, který bych tady v tom týmu našel. A tím druhým bude potom Prime R9, ke kterému se ještě dostaneme. Ještě mezi tím totiž se podíváme na 98 Cristiana Ronalda. Zase můžete vidět 47 odehraných zápasů. Taky jsem s ním odehrál jenom pár zápasů a musím říct, že na tom levém křídle nehrál až zas tak dobře, jak jsem čekal. Je to prostě spíš hrot. Když jsem ho potom posunoval čas od času na hrot, tak hrál mnohem líp a na tom hrotu je využitej naplno, zatímco na tom levém křídle prostě trošku je tam trošičku takový jakoby ustrčený v rohu, nevyužitej úplně tak, jak by měl být, takže tam je trošičku takový jakoby wasted, ale jinak určitě solidní hráč, jsem rád, že jsem si mohl zahrát i s Ronaldem letos, protože toho jsem minulý rok ve FIFA neměl na konci, takže Cristiano Ronaldo určitě dobrý, že jsem si s ním zahrál s jednou z jeho nejlepších karet. Stála mě jenom 2 miliony 100 tisíc, což není zas tak strašný. Schválně, kolik stojí teď, by mě zajímalo. Kolik stojí teď jeho karta? No, 3 miliony, tak to jsem úplně neprodělal. Kolik stojí takový Mbappé, hoši? Kupovali jsme ho za 3 miliony 80, stojí 3,6. Jako neprodělal jsem na těch hráčích, ale já je samozřejmě prodávat nebudu, k čemu by to bylo vůbec dobrý, že jo. Jdeme na zlatý hrot tady toho týmu.
Když říkám hrot, tak tím myslím hrot doslova, protože je to hrotový útočník Prime R9, neboli Ronaldo, neboli brazilský prase, jak mu chcete říkat, je mi úplně jedno, ale ve 410 zápasech za můj klub dokázal dát 454 gólů a myslím si, že to prostě je statistika sama o sobě. Navíc přidal 201 asistencí. Tenhle hráč, když dostane něco na střelu, tak je to prostě gól a to je neuvěřitelný. Takovýhleho strikera prostě chce mít každý v týmu. A Prime R9 je podle mě jediný hráč, který tohle dokáže splnit. Myslím si, že je i lepší než Toty CR7, kterýho jsem teda neměl, měl jsem ho jenom v draftu, ale prostě Prime R9 mi vždycky přišel, že je lepší. Má 5 věc na výkut, má 5 věc na skilly, splňuje v podstatě všechno, co po něm chcete. Nevyhraje všechny hlavičky, teda to určitě ne. A jako nemá úplně nejlepší staminu, ale prostě to jako úplně nevadí. Prime R9 je fakt možná, no asi si to dovolím říct, Prime R9 je podle mě nejlepší karta, kterou můžete mít, pokud teda nepočítáme ještě Prime Icon Moments kartu, která je v podstatě nedosažitelná, stojí 15 mega, ale tady to je Prime karta R9 je prostě nejlepší karta ve hře podle mě docela jednoznačně. No a tohle to byl můj tým, tohle byl můj základ. Když se podíváme na lavičku, tak tady máme 97 Azarda, se kterým jsem skoro nehrál. Měl jsem jeho 98 Team of the Season kartu a ta byla hodně slušná, možná lepší než ten Ronaldo na tom levém křídle, ale nakonec jsem ho vyměnil a 97 jsem skoro nevyužil. Pak mi padl 97 Salah, ten mi padl dokonce dvakrát v player picích, no a taky jsem ho zrovna dvakrát nepoužil, to jsem měl dokonce i předtím v Team of the Season kartě a nehrál mi úplně nejlíp, ale taky to rozhodně není špatná karta, jsem rád, že jsem ho mohl mít. Fernando Torres 95, ten mi zachránil několik zápasů s skvělýma hlavičkama, určitě parádní karta, strašně levná, takže za to jsem mega rád. 92 Bale, pro mě to hráč nebyl, s tím se mi dobře nehrálo. Lozano taky nebyl nic pro mě, nevím, jako neoslovil mě úplně. 90-kový Rijkaard, 814 zápasů, neskutečná ikona v mém týmu. A ten toho odkopal dost a jsem rád, že jsem ho mohl mít. Vidal, ten toho neodehrál moc jeden zápas, přesně, tak to úplně nebylo ono, ale mám toho hráče rád v Reálu, takže jako v realitě, ne v Reálu Madrid, ale v realitě. Takže proto tady je. Iniesta, to samý v podstatě, taky 6 zápasů, ale tady jenom kvůli tomu, že ho mám rád v realitě. Brandt, ten tady je jenom tak, Ibrahimovič, ten odkopal 667 zápasů. Neskutečný hráč, který mi držel ten tým, když jsem šetřil coiny na závěrečný tým ve FIFA. A tady toho Ibru prostě, na toho nedám dopustit, ten hrál mega dobře, taky ty střely měl výborný, i když občas trošku spálil něco, ale na prostě stačilo to na tu dobu a hrálo se mi s ním dobře. 91-kový Nedvěd, hráč, se kterým jsem odkopal 581 zápasů, plus navíc jsem měl předtím jeho middle kartu, se kterou jsem odkopal asi 700 zápasů, možná hráč, se kterým jsem celkově dohrál letos nejvíc zápasů v celém Ultimate týmu a jsem rád, že česká ikona je zrovna ta, kterou jsem nejvíc používal. Jinak je tady Alessandrini, který v mém klubu vůbec nehrál a proto bych ho rád nahradil hráčem, který má v mém klubu odkopaných nejvíc zápasů a to je hráč, kterýho jsem nikdy neprodal a mám ho snad od října a je jim Rafael Varane 86, normální karta. Tenhle borec u mě odkopal 1265 zápasů, dal 31 gólů, 12krát asistoval, 55krát se postaral o žlutou kartu a 2krát dostal červenou a šel do sprch. Musím říct, že hodně slušná karta, která mě držela obranu prostě většinu roku, jako fakt jsem ho hrál mega dlouho a myslím si, že by si zasloužil být tady aspoň v rezervách tady tohohle týmu. Tak jo, to by bylo všechno pro můj tým, ještě se podíváme na nějaký statistiky v sekci My Club, nebo respektive My Club teda. Zajímalo mě, nejvíc teda zápasů odehrál Varane z těch hráčů, co jsem si nechal, pak Rijkaard a pak Blank, takže tady to, asi takhle bych to čekal, že to tak bude. Varane jednoznačně první, nejvíc gólů má Ibrahimovič, ale taky odehrál nejvíc zápasů tady z těch. Třeba Ronaldo má mnohem lepší poměr gólů na zápas, takže R9 jako za mě nejlepší. Asistencí má nejvíc Nedvěd, žlutých karet Varane a červených karet Blank, OK. Zajímavý statistiky. A jinak co se týče toho, co mi zbylo v klubu, tak to už jste mohli tak nějak namátkou vidět. Jsou tady nějaký hráči na hostování a pak tady je spousta speciálních karet, které jsem měl připravený, které mi někdy padly. Který jsem měl připravený nejdřív na to, že složím Dýňa, na což jsem se nakonec neodhodlal, nakonec jsem se na to vysel, protože jsem na to neměl úplně čas, nebo nechtěl jsem na to mít čas, nechtělo se mi do toho, no a potom jsem měl k tomu, kdyby mi náhodou došly coiny na drafty, tak abych je mohl ještě poprodávat a postavit nějaký drafty, což se pravděpodobně asi stane s některýma těma hráčima ještě, protože mám 200k
coinů, což nevím, jestli bude stačit na všechny drafty, které chci postavit. Takhle každopádně vypadal můj klub, jsem hodně rád, letos jsem na sebe celkem pyšnej, co jsem tady dokázal vybudovat a chtěl bych poděkovat všem, co mi s tím nějak pomohli, to znamená Kubovi Možnýmu, který za mě odehrál několik zápasů ve víkendovkách, respektive vlastně některý aj celý víkendovky, pokud se nepletu, docela dost toho za mě odehrál, hlavně v té fázi, kdy já jsem prostě na to neměl čas a neměl jsem na to náladu, tak odehrál prostě třeba tu gold trojku, nebo aspoň půlku třeba tý gold trojky, což mě tehdy dost pomohlo, takže za to moc díky. Stejně tak díky Driskemu, který vybojoval tuším dvě elity nebo tři možná dokonce, teďka na konci hry, i když už to nebylo zas tak potřeba, tak prostě i tak jsem za to moc vděčnej. No a většina zápasů samozřejmě patří mně a většinu zápasů jsem odehrál já, jak vidíte mám rekord 1570, 101, 850, což nemůžete brát úplně v potaz, protože z těch 850 proher zhruba 150 budou prostě rage quitnutý drafty a nějaký takovýhle zápasy, takže zhruba 1570 výher, 101 remíz a zhruba 700 až 750 proher, s čímž jsem celkem spokojený, ale určitě to mohlo být lepší a třeba v příštím ročníku se nám bude dařit víc. O příštím ročníku si povíme zase příště, o tom bych chtěl udělat speciální video, co ode mě můžete čekat ve FIFA 20, takže to čekejte někdy v budoucích dnech. Pro dnešek už je to úplně všechno, mějte se krásně, budu moc rád za like, koment, sdíl nebo odběr, aby mě taky moc podpořil a potěšil. Stejně jako follow na Instagramu a Twitchi, takže tam můžete hodit followy, budu za to moc rád. Takže to úplně všechno, mějte se krásně a zdarec.